jenom navlčený. A teď já mám vlastně tu krabičku. Jakoby já nevím, no. Super, děkuji moc. Já myslím, že udělám větší bordel, než když vařím. Ježiš, to je blo. Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně Petru, Adama a Natku, a poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych ji právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů hashtag je to tam. Ahoj, já vás vítám u dnešního nového videa a dneska to bude opět video do nové série a jak jsem si podle názvu pod videem mohli všimnout, tak to bude série Funguje to, a konkrétně těm, co by vlastně nevěděli, o čem ta série bude, tak to bude série vlastně o tom, kde pak budu testovat různé produkty a různé jakoby věci a tak. V této sérii budu nejspíš testovat jakoby ty produkty, které jsou jakoby z internetu, například z Číny, jakoby z AliExpressu nebo z Wishe, a to z toho důvodu, protože hodně lidí jakoby když si něco objedná a není tam vlastně recenze, tak neví jakoby jestli si to má koupit, jestli to je dobré a jestli to fakt jakoby k něčemu je. Takže jsem se tady rozhodl, že tuhle sérii jakoby zavedu. Nevím ještě úplně konkrétní název, jako jak se to bude jmenovat. Zatím jsem tady dal jakoby název Funguje to, takže pokud byste měli jakoby nějaký originálnější název, který bych mohl použít, tak mi to určitě napište dolů do komentářů a určitě bych tu sérii jakoby změnil jakoby názvem aspoň. A pro dnešní video jsem si tady dal tenhle ten produkt, a kdo by hlavně neviděl, co tenhle ten produkt teda je, tak to vlastně černé uhlí 100% natural, jo. A vyšlo mi to tam vlastně nějak na 35 korun, takže myslím si, že to je jakoby o hodně levnější než u nás v České republice. A popravdě se to jakoby bojím trošku jakoby otestovat, protože přece je to jakoby z Číny, z AliExpressu, nevíte, co tam doopravdy je, a jakoby nevím, no, bojím se toho, jako je to úplně stejná krabička, jakoby úplně stejný obal jakoby u nás v České republice, takže jakoby myslím, že to jakoby dováží z té Číny. No a jsem se tam rozhodl, že to budu dneska testovat, a konkrétně jakoby nebudu to testovat jakoby jednou na sobě, ale rozhodl jsem se, že tohleto video budu jakoby točit každý týden, jakoby, že vám každý týden budu ukazovat, jak to jakoby po tom týdnu třeba vypadá. Předtím upozorňuji, že nemám moc hezké zuby, mám jakoby trošku žluté, takže proto jsem se jakoby rozhodl, že si koupím tohleto a okoštuju to, jakoby jestli to funguje nebo ne. Takže se vám teda budu každý den jakoby ozývat, jakoby jak to třeba ten týden dopadlo, jestli tam vidím nějakou změnu nebo nevidím, nebo jestli to je pořád stejné nebo tak. A já už to tady nebudu obkecovat, přesuneme se do koupelny, teď pak chceme vlastně testovat tady tuhle tu pastu, nebo tenhle ten prášek, a můžeme teda rovnou na to. Takže já jsem se teda přesunul tady do koupelny, předem se teda omlouvám, že tady je trošku ozvěna, protože jsem v koupelně a moc věcí tady není, ale každopádně tady mám tady tento prášek, jak jsem vám ukazoval, a jdeme si ho teda vyzkoušet, jestli to funguje. Na internetu jsem se teda díval a byly tam jakoby recenze, že to jakoby ničí sklovinu, a je to kvůli toho, že to je jakoby jemný prášek, takže opravdu nesmíte jakoby tlačit na ty zuby, když si to čistíte, musíte opravdu jemně, aby se si tu sklovinu jakoby prostě nezničili. Takže jelikož já mám citlivé zuby, takže se trošku bojím, že mi to zničí tu sklovinu a že mě prostě budou bolet, takže jakoby to prostě budu dávat jemně, tak tam máme vlastně takové, já se tady položím. Tak tam máme vlastně takovýhle kryt, nebo co to je, a vlastně pod tím už je to uhlí, jo, takže prostě jakoby nesmíte tím moc čabrat, abyste to prostě nezhodili. Takže... No tak já už jsem špinavý. Aha. Jakoby super, jo. Tady, vidíte to? Že musíte mít tomu i kartáček, překvapivě, že jo? A musí být teda čistý a lehce navlhčený. Takže já se teda tady navlhčím u umyvadla. A že jenom navlhčený. A teď já mám vlastně tu krabičku. Jakoby já nevím, no. Já myslím, že udělám větší bordel, než když vařím. Ježiš, to je blo. Jo, to jsem celý já, prostě nešikovné, jo. Takže jakoby... super, děkuji moc. A namočíme, nebo vlastně ponoříme do něho ten kartáček, takže jdem na to teda, jo. Takže jakoby prostě asi nějak takto, si to v tom vymácháte, trošku asi odřebete, až to nemáte úplně to. A takto teda nějak vypadá ten kartáček, jo. A jdeme si teda tím čistit zuby. Psali na internetu teda, že se to má čistit nějak zhruba 2 minuty, takže nechám to asi na 3 minutách. A potom se to má jakoby vyplivnout a vyplachnout pusu. Takže já sám to nebudu špinavý a jdeme teda na to.
Takže já jsem si tam právě došel ty zuby, jak jste mohli vidět, a popravdě teda jakoby moc rozdíl tam jakoby nevidím, ale jelikož jakoby to mám jakoby první den, tak uvidíme teda po těch pár dnech, jak si to budu čistit. Takže já vás opět tady vítám asi cca po měsíci a něco, a to z toho důvodu, protože jakoby já vím, že jsem říkal, že to budu jakoby se snažit natačet každý týden a budu vám vlastně ukazovat postupně, jak to vypadá. Vím, že prostě jsem jako buď nechtěl, nebo prostě s tím je tolik práce, protože jakoby máte všude od té černé pásty jakoby všechno špinavé, všechno prostě jako umyvadlo a prostě i zrcadlo a prostě všechno. Takže když nedáváte pozor, tak to fakt je všude. A jelikož mi se to nechtělo jakoby právě jako tahat kameru, natáčet to, tak jsem si to teda dával tak jedenkrát do týdne, jo. Takže to není moc, takže by mi to asi nebude ani jakoby vidět na těch zubech. A teďko, jak jsem vlastně zjistil, jakoby po tom měsíci, jak jsem si to čistil, takže prostě na těch zubech, jako spíš na takové fleky, než by to jako mělo čistit, jo. Takže nevím, no. Každopádně teďko jsem byl na v obchodě a koupil jsem si vlastně ústní vodu, jakoby za 70 korun, něco jakoby značková, ale nebudu ukazovat značku, protože byste zase, no vlastně vidíte tady, ale to je jedno. Protože byste zase jakoby říkali, že to je reklama, ale není to ta reklama, a je to teda jakoby se to má dávat dvakrát denně ráno večer, ta ústní voda, a jakoby mělo by to vybělit zuby za 7 dní. Tak vlastně můžu zase vám můj Instagram, na kterém se jmenuji jako Tomhatrik, a tam je tam určitě můžete sledovat. A určitě, jestli uvidím nějaký výsledek tady s touto ústní vodou, to tam určitě dám. Každopádně tady tomuhle prášku by to bylo už tam úplně všechno. Z hlediska mého, jestli bych to jakoby vám doporučil, tak jakoby na zkoušku jakoby nic nedáte, ale jakoby kdybych fakt to měl jakoby ohodnotit sám za sebe, tak vám to já nedoporučuju, protože jakoby podle mě to spíš ty zuby jakoby ještě kazí, jako jo. Protože když si to vlastně vyčistíte tady tím, tak jako máte tam ještě potom prostě černé fleky, i když si to jako vyčistíte prostě zubní pastou normální, tak tam prostě kolem těch zubů máte prostě černé takové zarážky nebo prostě takové fleky a nevypadá to moc dobře. A potom se mi taky zdá, že vlastně když to čistíte jakoby moc často, tak se vám vlastně za první tiskovina a za druhé vám to dělá takové fleky, jakože prostě někde máte kousek prostě žlutého místa a někde máte prostě bílejší, jo. Takže pokud byste chtěli tady tohleto objednat jako z toho AliExpressu, tak odkaz teda jestli ještě najdu, tak máte dole v popisku. A teda to bylo asi všechno tak k tomuhle videu. A pokud byste chtěli další lepají testuju, ať už je to prostě zase nějaká zubní pasta, nebo prostě já něco prostě nějaká blbost z AliExpressu, tak mi to určitě napište do komentářů a můžete tam vlastně i připsat, jakoby, co bych měl okošťovat, nebo co bych měl jakoby zkusit. A to by tam už upevšilo tady k tomuhle videu. Pokud se vám líbilo, tak víte, co máte dělat a já se vás potěším příští den u dalšího nového videa. Ahoj. Jakoby whiter teeth in 7 dní. Bylé zuby za 7 dní. Jo, to jsem nevím, jestli by fungovat. Asi ne, ale to je jedno. Takže to by tam bylo všechno. Já se s váma loučím a příští den u dalšího nového videa. Ahoj.